Nedělní odpoledne. Kulturním domem v Prušánkách se rozléhá zvuk mnoha šicích strojů. Krojové dílny právě začaly. Jejich pořadatelem je folklorní soubor Svéráz, který sami jeho členové popisují jako sdružení mladých nadšenců, kteří milují folklor, tanec, víno a zpěv. Tohle jsou vlastně třetí dílny v pořadí v tomto roce. Nejdřív jsme se vlastně zaměřili na šití polžáckých košil v první dílně, ve druhé dílně jsme se zaměřili na sešívání a vyšívání, což se nám trošku rozložilo ještě do další dílny, kterou jsme vlastně spojili s touto poslední, která je zaměřená na šití horních polužáckých sukní. Jednou ze dvou lektorek krojových dílen, které učili zájemkyně šít sukně, byla Jaroslava Tesaříková z Mutinic. My šijeme podlužácké vrchní sukně a učíme šít sámky na těch sukních. Hlavně o to teď velký zájem, bych řekla, že konečně se to probudilo, což je fajn. No a ten folklor si myslím, že je tak nádherná věc. Je to něco, co je po našich babičkách a dědečcích, takže by se to mělo udržovat. Účastnice kurzu si mohli přijít pro radu také za Anou Strakovou z Lanžota. Dneska jsem jim vysvětlovala, jak si mají rozměřat sukně, jak si mají rozměřat obrubky a jak včili budu ukazovat, jak se šijí sánky. A potom, jak se to dává na závěr. Tak já to šiju, vlastně vidím od maušit. Protože moja mamka to také šili, tak já jsem to zdědila po nich. No a baví mě to, to je hlavně. Já teda šiju do každé jediny na celém okrese. Kosti tvrdoní, stýnca, novej si, hrušek, všady. A i do Prušánek. Takže sice třeba po jednej dívce, ale šiju. Soubor Svéráz je z Podluží a je to vlastně sdružení mladých lidí, kteří se v současné době zaměřují na tvorbu krojových dílen a snaží se předat tradici ruční výroby krojů dál. Soubor tvoří mladí lidé, kteří milují folklor a především Podluží. Svéráz je v podstatě označení lidového ornamentu, a takže vlastně vycházíme, jsme vzali ten název podle toho. Vznik souboru se datuje k podzimu roku 2011. Za uplynulých 6 let toho stihli poměrně hodně. Kromě tanečních vystoupení mimo jiné zorganizovali přednášky o Podluží, hodové školy, nafotili a sami vydali 2 folklorní kalendáře. Ten první, vydaný v roce 2013, ukazoval prostřednictvím fotografických postupů výrobu krojů na Podluží. Druhý kalendář s názvem Stařenko, zazpomínejte, ukazoval tehdejší život na vesnici. Záběr jejich činnosti je opravdu široký a v každém jejich nápadu je cítit láska k tradicím na Podluží. Se rozvíjet jako jak tanečně, tak vlastně jako udržovat ty tradice, které prostě tady jsou a jsou živé, tak a naučit se i nové tance a jiné tance a tance z jiných jako regionů. Svéráz organizoval krojové dílny pro všechny zájemce, kteří se chtějí dozvědět více o šití podlužáckého kroje. Předávají tak tradici a umění výroby i mladým generacím. Protože mám 3 děti, chodí všechny 3 v kroji, teda ten nejmenší ten teprve začne a když jsme potřebovali došít některé věci k kroji, tak už to v podstatě téměř nikdo nedělá, protože ty starší stařenky už do toho moc nechtějí a tak mě to vždycky bavilo, moc času na to nemám, ale minimálně pro tu vlastní potřebu bych se to chtěla naučit a uvidíme třeba někdy. To budu šít do budoucna i těm ostatním, protože si myslím, že ten folklor by se tady měl rozhodně zachovat, protože to naše obrovské kulturní bohatství a neměli bychom si ho nechat vzít.